Pojď papat. Denoušku. Hele, Jimmíček ti to papá, pojď honem. Jimmy, to je Denískovo. Denny, pojď na dortíček. Pojď, Denny. Pojď sem na. No, teď to je tvoje. Denis, počkej, Jimmíčku. Denisku, pojď papat, pojď. Ty bys mu to nechal, veď. Vem si dortíček. Jimmy, počkej. Běž si vzít dortíček. Počkej. Denisku, vem si to. Pojď. Pojď na dortík. No, pojď papat. No, Denísku, pojď, honem. Pojď sem. Kam jdeš? Ty, Jimmíku, nech mu to. Pojď sem. Denny, pojď sem, pojď. Jimmy. Pojď sem, jdi. Denoušku, pojď na dortíček, pojď. Vem si ho. No pojď, na. Co se bojíš, teď je tvůj. Honem. Denoušku. Pojď sem. No pojď papat. Pojď, no neboj, teď je tvůj. Ne, ale Jimmíku. Tak tohle by nešlo, kluci. Honem, pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Denoušku, pojď papat, pojď. Pojď si vzít dortíček, pojď. Pojď papat. Denoušku, pojď, hele, pojď. Pojď sem, co se bojíš? Pojď papinkat.